Brýtro závodňáku, brýtro buráku, brýtro Stanley. Prostory Křižíkova pavilonu na pražském výstavišti Holešovice hostí výstavu animačního studia Pixar, kterou shlédly už miliony lidí po celém světě. Expozice představuje historii i současnost animovaných filmů a jejich výrobů. Výstava je putovní, putuje už celou řadu let, nicméně teď už je 30. výročí studia Pixar, takže můžeme vidět a zhlédnout, co za 30 let studio vytvořilo. Je tady nejméně 500 děl originálních skic, různých kreseb, maleb, plus samozřejmě nějaké speciální expozice. Je tady například skvělý stroj, který jakoby jmenuje se Zootrop, a je to stroj, který vám představí nebo názorně ukáže, jakým způsobem animace vzniká. Velice zajímavá, poměrně velká instalace. Nechybí ani obrovské kino Artscape s ojedinělým plátnem o šířce 13 metrů. Na něm běží film, který vznikl k této výstavě a mapuje průřez tvorbou studia Pixar. K vidění tu je ale i mnoho dalšího. Tak jsou tady určitě dva takové další velké body. Jeden je přímo ve vstupu, je to maketa Bless McQueena v životní velikosti. A dále tady máme dvě velké nad veliké postavy z příšerek SRO, který funguje jako fotopoint, takže si můžete pořídit hezký selfie. Opatrně. Slavnostního zahájení výstavy Pixar 30 let animace se zúčastnil také pražský primátor Zdeněk Hřib. 3 měsíce bude příležitost, kam mohou rodiče vzít své děti a udělat si s nimi takový malý výlet v čase do doby, kdy třeba oni viděli poprvé v kině Toy Story, což byl první vlastně celovečerní animovaný film. Je to také i způsob, jak člověk trochu vzpomíná na to své dětství, kdy vlastně jeho největším problémem bylo si ráno vzít ty přezůvky do školy a potom je nezapomenout si je vzít zpátky. Výstavu můžete navštívit až do 26. května, a to každý den mezi 9. až 20. hodinou. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.